Zaraz upíku. Já jsem přijel k holce, jako, děláme tady brigošku. Oni už se stěhujou, jako, Honzik má minimálně 1,5 až 2 tuny těch zhajzlených skurvených knížek. Tě má milá rovnou k nám, kolem louky lesy, hej na vran. Všude samá kráva, samej vůl. Máme kino, máme hospodu, v obci všeobecnou pohodu. Máme hujer, žito, chléb i sůl. Když se u nás chlapi poperou, tak jenom nožem, anebo sekerou. V zimě tam dlouhý noci jsou a tuhej mráz. Jste chodili, sedíte si na lavicu, co byste zahonili. Venujaj, tak psa nevyhrál, vlak jede až po 6. Nahledníte do kalíšku, však máte naleté. Co jste celý zašňůření, co tak na mě sízáte? Jste jací si zašklébení, ptám se, co tak zhlédáte. Co si do vás dnes nic není, u dveří samotáte. Jste jací si olepení, říkávám už pomáte. V nohách mám už kopec nejeden, i prudkou tu stráň, tam pod ještědem v uších zní mi píseň, co dřív jsem neznala. Je za mnou, je pryč, co jsem kdy spackala. V uších zní mi píseň, co dřív jsem neznala. Je za mnou, je pryč, co jsem kdy spackala. Jak to jde? Na hovno. Če můžeš? Vole. Nevím, co jsem komu udělal. Ardo, dáme cigárko? Já tedy ne. Ne? No. Jak to, že nekouříš? Tak já už od základky nekouřím. Píseň, co dřív jsem neznala, je za mnou, je pryč, co jsem kdy spackala. Znám každý stromu zachvění. Ano, cyklisti ostraza tačka, budeme bourat, nebudeme. Jo! Nabírám, co bylo, už není a zem se otvírá. Teď, když mrazivej vzduch do plic nabírám, co bylo, už není a zem se otvírá. Kdy jindy mám na cestu se vypravit, kdy jindy než to dnešní ráno si chrápí. Ta cesta a píseň, ty mě spojují se světem a se vším, co tolik miluji. A teď, když do tváře mi buší zmrzlej déšť, můj bože na mou duši, co bylo, vem to nešť. Kolik tady v Luborech stálo pivo? Tady stálo 19 korun. Kolik stojí normálně pivo? Normálně stojí tak 20 korun. Kolik bude stát za 5 let nebo za 10? Za 10 2 eura. Já myslím, že 3. Hej, Jáku, kolik stálo pivo tady? Nevím. A kolik bude stát za 10 let? Nevím. Taky nevím. Už máš auto? Ne. A chtěl bys takové fáro? Proč ne? A budeš mít za 10 let auto? Asi jo. A budeš dobrý řidič? To ne už nikdy. Ty jsi říkal, že ten videozáznam bude dostačující, aby to hygiena zavřela? Vyveď ho prosím, záleží, komu to poskytneš. A nevylejzej odtamtud a jen tam půjď, a nevylejzej ven. A suchej tam, mokrej ven, a dej nám pápu do jen a jen tam půjď, a nevylejzej ven. A zápíš, že s tím jsou natržený.
žáčku, co je ti, že nemůže skákat ti. Putě, skoč a vyskoč. To хорошо, to tvoje. A to je ta dolina moja. To хорошо, to tvoje. Zavěcký zakát a zatančí nám mimozemštěna. Mimozemštěna člověka. Vodka! Ale i vodka! Dota! Máš glas. Stakan. 200 mg. 200 mg litry vína. Kdo mě nalije? Já mě sama. Já ti naliju, kam to chceš. Kdo mě nalije? Ty si má učit děti. Jaké děti? Vysoké škole? On neřve, ale on mi vyžral všechny romaště řve. Peťa šmíruje, tak to končívá. To je pořádek jak svině. Ten šutr se skvělý, jako. Jsi doma? Prosím tě, jako pojď až výslednou, jako tady euforii, jak si budou chutnat linku. Pojď. To se nikdo nedočká. To je kuchař. L'explosion. Bude exploze. Jakože ti to buchne, víš? Ne. Le maître dans Nikdy. ses œuvres. Puding nevěděl. Pane, to nekojí puding. My bychom radši čoko. Ne, vanilka. Je vás sviní hodně. Máme to z vanilkového i z čokoládu. Máme ještě jeden, ne? Je nás dost. Jako super, hlavně potom na to, jak se budu olizovat. Říta, kurva, pojďte vás, říta, nekérujte mě do toho. Tam mohla si tam dát celý kolik, jo. To dělám já, tam kolik vážím závodně, jo. Mistr se rasu. Ještě.
Oni prostě nakoupili Mě chutná bramborová kaše. 2x2 pudinky. Oni chcou jenom Pudinky já nejím, já nejsem Kluku, oslaď to i tebe, dobré. Neotravuj, co to? Vážíš ty? Neotravuj, kurva! Točíš úplně. Vypění. Ale to už leze nahoru, Pavličko, jak to To přeleze. je jedno. Běž, ne, já si to zapálím. Nemůžeš kuřít teď, když vaříš To si puding. zapálí, To jsou. Ale kde je cukr? Stáhni to. Kde je cukr? tak se tam nalili tu Stichá, lahvičku. co tam cukr? Hej, tak já jdu pryč. Tak to nechám. Já jako stříkej, Ivanko, pojď nám stříknout cukr, to má. Ne, jako, oni nalili to, co jsem já rozmíchal té malé sklenice do toho herca. Jako, Dělej, než se to srazí, jako kdyby jsme čekali na Pavličku, tak máme mlíko po celý špora. ne, dobře, ženský, tohle si udějte vy. Trochu rumu to chce. Pavličku vaří čokoládu. Chytrý jak prasata, já vám dělám za chvilku čokoládový puding. Tím jí jí to spadlo na zem, kurva. Holko, drž to spadne na zem. Ivanko, drž to spadne na zem. Já vám za chvilku dělám čokoládový puding, do kterému nebude panda kecat, jako. Říčí na hajzom. Pokud to bude kerovat 10 bab, tak to stojí za hovno, jako, ať si udělají sami. No je to tak. Já mám bol a ten bol mě bolí. Alkohol všechny rány zhojí. Kdyby já měl alkohol, požral bych se až na mol. Láska je jak cigareta bílá, to kouříš, zapálí se jiná. Kdyby já měl alkohol, požral bych se až na mol. Ale pořád. Holko, jak se cítíš po včerejší opičce? Akorát mě trochu vadilo, když mě všichni na svahu dneska zdravili a všichni se na mě usmívali. A když jsem koupila pernamentku, tak říkám jen do pernamentku, ona říká a 12 dnů, tak říkám ne. Skvěři nějaké divné? Dal se ti. Hej, kdo je rozbil? No, nevím, to je jo. Čekal. 8 na sedmice. Jsme tady v hojném počtu, kdo nemá kde sedět, bude se sedět někoho na klíně. Takže pijte, hodujte, chlastejte. Tvrdý alkohol, kmání pod pultem.